Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, dneska je čtvrtek, je tady další díl podcastu. Mám tady hosta Martina Tischera z Ostravy. Ahoj. Martin pracuje pro firmu, nebo založil firmu Na stejné lodi CZ spolu se svým spoluzakladatelem Tomášem Buchwaldkem. Je to účetní firma a dneska bude řeč o tom, jak se taková účetní firma začíná, protože kluci zrovna končili vysokou školu, když začínali, ale nebudu úplně předbíhat, zeptám se na to Martina. Jaké vlastně byly ty začátky v té firmě, kdy jste ji založili, jak vypadal první rok? To máme asi 6 let za sebou. Začátky byly krušný, no. My jsme jako pocházíme oba dva vlastně z rodin účetních. Vlastně moje mamka vede účetnictví jako na volné noze od roku asi 92, ale nicméně jako neměla za celou historii žádnou zaměstnance, respektive maximálně nějakou asistentku. No a my jsme si jako s Tomem jako tak řekli na začátku, že tak technika a technologie jdou dopředu, to začínaly různé ty fakturační systémy, viděli jsme jako, že hodně věcí ty mamky dělají ručně, co se dá prostě automatizovat, a to byla jako nějaká naše cesta. Hlavně jsme viděli, že jako podnikatel jako bez těch účetní je prostě vlastně jako kdybych já neměl hodinky, jo, jakože na ruce, což je teda stejně nemám, ale jako vím aspoň kolik je hodin. Aha. A ty podnikatelé prostě jako vlastně jako hodně tu firmu ekonomicky řídí pocitově. A víme, že prostě když dostanou dobrý výstup od jako z toho účetnictví, tak a jim to může pomoct jako v nějakém rozhodování, hlavně prostě co se týče nějakého rozvoje a růstu. A jak vypadal, kdy jste tu firmu zakládali, jak dlouho ji máte, si říká 6 roků? 2012 jsme o tom začali mluvit, 2013 jako jsme to založili. A vy jste se poznali, poznali na vysoké? V podstatě vlastně vlastně ve studentské organizaci FISEC, kdy jsme byli oborova na Národní centrále. A v Praze, tam jsme vlastně rok byli součástí jako týmu, který vlastně vedl tu organizaci národně. A jako úplně nezávisle na sobě jsme si jako řekli, že tyjo, jako s tebou si dokážu představit, že založíme nějaký biznis. Jasně. Tak tam jako tam vznikla ta myšlenka, já jsem vlastně v té Praze rok ještě zůstal. No je to hodně o těch hodnotách, že máte společně nějaké hodnoty a potom se dá vytvořit nějaké partnerství. A sedli jsme si hodně, rozuměli jsme si, tam byl zodpovědný za obchod, já jsem byl zodpovědný za finance, takhle nějak jako, že ta naše firma i taky vznikala. A skončili jste oba dva v Ostravě, protože Tomáš je z Ostravy a ty seš z Plzně původem. Přesně tak. A tak se ti tady prostě zalíbilo, že jsi tady zůstal na tom Ostravsku. A i když se odsad stěhuje hodně lidí pryč z Ostravska, ale ty jsi tady zůstal. A všiml jsem si, že je tady nějaká skupinka lidí, kteří tady přijíždějí z jiných částí České republiky, zůstávají v té Ostravě. Jsou tady nějaké příležitosti. Samozřejmě většina lidí odjíždí pryč, to se člověk podívá do statistik na Wikipedii a tak dále. Ale jak to vlastně vnímáš ty tady tuhle změnu? Ty já jsem jako, když jsem se sem přestěhoval, tak nějaký 3 měsíce jsem to tady bral jako turista, jo? Prostě jako objevuješ jako a nějak jako tě hodně věcí prostě je pro tebe jiný, ale jako tak nějak to bereš. Potom jsem to asi jako rok, možná i 2 roky tady nenáviděl. A jako od té doby jsem se tady do toho zamiloval, do toho regionu razovitého. To není prostě, že jako tu Plzeň mám taky rád, jako kde jsem se narodil, jako Prahu mám taky rád, ale jako ta Ostrava je fakt jako, že svým způsobem specifická. Je tady podobně, buď to nesnášíš, nebo to miluješ. Buď to nesnášíš, nebo to miluješ, když to nesnášíš, tak za chvíli to budeš stejně milovat, jo. ale jako je tady hodně vidět prostě ten progres, jo. Prostě, že jako já když jsem se sem přestěhoval, řekl jsem to svojí mamce, protože jsem jedináček, tak jako to nese trošku jako to moje rozhodnutí těžce. A tak se rozbrečila vlastně, že to je jako nejhorší místo, kam si se mohl přestěhovat, jo. A to jí bylo 55 a vlastně jako v Ostravě nikdy nebyla. No a potom jako po nějakém roce, tak se za mnou jako přišla podívat, tý doby všem jako říká, že no, to, co je v těch médiích, to zase jako úplná pravda není, jako že fakt jako Komenský osady, tady je obrovský park. A jako není to tam jenom horníci a uhlí, jo, když se tady vlastně netěží už hodně, jako 25 let. Jasně, hodně předsudku, no. Pojďme k tomu podnikání jako takovému. Vy jste začali podnikat už na vysoké škole, jste měli první zakázky? No, jako Tom vlastně jako dokončil vejšku a začali jsme podnikat. Já jsem ještě vlastně jako, já jsem měl bakaláře hotovýho a ještě vlastně jsem distančně studoval ve Vídni, takže to bylo jako docela brutální 2 roky začátek podnikání, ještě nějaká role vlastně v té studentské organizaci a ještě k tomu studium. Ale víceméně jako u té vejšky to je jako asi nejlepší
doba na ten start. Jakože nemá člověk ty závazky jako vůči rodině. A... To jsem právě chtěl zmínit, že u té vysoké školy hodně lidí říká, no dobře, já jsem na vysoké, připravuju se na tu budoucí kariéru, zaměstnání a potom možná někdy něco vymyslím, ale já si právě myslím naopak, že na té vysoké škole nebo vůbec i na střední třeba člověk nemá závazky. Pro boha, dítě potřebuje pár tisíc korun za měsíc, aby přežil, možná ani to není nutné. Jo, takže pokud začíná ve 22, 3, 4, 5 a udlá do 30 všechno blbě, tak si myslím, že je pořád hodně mladý, má hodně za sebou a potom může třeba už je chytřejší a může začít něco pořádně, jo, když se mu to nepodaří a tak dále. Ale ty 20. léta u každého vidím jako to, že se má spálit, má udělat blbosti, má začít podnikat jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, desetkrát. A protože fakt nemá ty závazky, jak mu je 35, tak už je pozdě. Já vím, že moji kamarádi třeba chtějí začít podnikat v tomhle věku, jak jsem já, a už to jde hůř, už je tam ta rodina, už je tam ten luxus, už je tam to auto drahé, už je tam hypotéka. Jo, takže zpátky k vám teda, jak vypadal první rok? No první rok jsme takový pankeři, jo, to prostě jako, tak jako dva mladý kluci těsně po vojce, bez žádné historie a nabízíš se někomu, kdo prostě jako samozřejmě z tebe vycítí, že je asi jako jedním z prvních klientů. Tak prostě jako není úplně jednoduchý toho účetního změnit, je to přece jenom jako docela jako o důvěře ten biznis. Tohle je hodně zajímavé právě. A nicméně prostě jako si ty lidi hodně říkali jako tak prostě co když ty kluci to zabalí prostě po roce, já budu jako nahranej a ještě to budu mít blbě. A jak vám vlastně můžou věřit, že těm financím rozumíte? Přesně tak, no. Přesně tak. Jak jste je přesvědčili? A jako těžce, jako máme nějakou zkušenost, jako prostě já jsem finančně řídil jako organizaci, která dělala jako miliardu zhruba. Já, nicméně prostě to je takový pořád jako virtuální, jako je pořád jako ten slip, ale ta jako to podle mě jako hodně to o té historii, že prostě první rok byl hodně těžký, brali jsme prostě v podstatě úplně kohokoliv jako klienta. Po tom roce a půl bych řekl, jako kdy jsme ještě prostě začínali jako posílat lidem newslettery a jako i prostě ty naše videa, jakože nějakým se dali jsme těm lidem jako něco zadarmo, aby jsme se jako konstantně připomínali a pak se ty lidi jako po tom roce a půl tak jako začali ozývat sami, že teda kluci asi to myslí vážně, jo, jako myšlenka se nám líbí, asi jste nás přesvědčili, že teda jako už se na to nevybodnete, když už prostě jste tomu dali tolik času a tam už byl ten jako zlom, kdy jako jsme začali jako podstatně rychleji růst a už ty lidi jako už ty klienti přicházeli sami a byli jsme jako už ve fázi, kdy jsme je začínali někdy odmítat, takže ne úplně jako že jdi do hajzlu, ale jako spíš jako počkej si ve frontě jako je než to na přijde řada. A jak se na vás díval takový člověk, kterému bylo třeba 55, měl svoji firmu a teď si s ním sedl v té kanceláři a ty jako mladý zobák proti němu, jak jsi vlastně přesvědčoval, jaké byly argumenty? Nebylo nutné? Byly, no samozřejmě. Jo. Jako v tom druhém roce už jsme měli něco hmatatelný, jo. Už jsme nějaký jako zákaznický reference, už jsme prostě jako dávali, fakt jako, že měli jsme tu case tady toho, že účetní prostě nedával tomu klientu vůbec žádný report, jo, a najednou prostě ví, kolik by platil na denní, kde by byl konec roku. Prostě jo. Jako fakt jako jaký detail, který už jako vlastně prodává, a na tom začátku to bylo fakt jako hodně těžký, tam to bylo prostě, že jako prodáváme něco, co jsme ještě vlastně nevytvořili. Nicméně tohle je prostě něco, co jako radím jako začínajícím podnikatelům, no, jakože nabídni něco, co jiný nenabízí? Nebo nabídni něco, co jiný nenabízí, aspoň trošku jako odlišného, a zároveň jako něco, co se ještě nevyrobil. Hodně lidí se zaměří na ty interní procesy, na to prostě jako vybudujeme nejdřív ten zámek a budeme jako čekat na prvního zákazníka, ale prostě jako ten biznis jako roste s těma zákazníkama. Samozřejmě. No. Takže takhle nějak. No. Takže jako ten první rok byl fakt jako hodně o odříkání. No, to prostě jako fakt jako když se vemu, jak jsme měli jako třeba 6-7 tisíc měsíčně jako já a Tom. Bo to, že jako jo, vlastně 6-7 tisíc měsíčně jste měli každý do svojí kapsy pro to, abyste nějak žili. Tak nějak. Přežili. On vlastně jako To měl otevřenou živnost, já jsem byl na pracáku, takže já jsem nějaký pasivní příjem jako z toho pracáku dostával jako první asi tři čtvrtě roku. Já to říkám pořád, to je o těch pasivních příjmech. Ano, a jakože vlastně kancelář já jsem měl v obýváku, prostě s klientama jsme se scházeli v kavárnách, jo, a jako účtovali jsme první jako asi tři zákazníky, jsme účtovali na nelegálním softwaru.
Já si právě pamatuju, že my jsme se potkali nějak v té době a vy nebo Tomáš ještě s dalšíma dvěma, pro mě jsme nějak spolupracovali spolu ještě vlastně s firmou anglickou Hurá do světa a dlouhodobá spolupráce teda a vlastně jsme shareovali kancelář. Já jsem měl kancelář v centru Ostravy na Stodolní, kterou jsem až tolik nepotřeboval, protože jsem tam tolik nebýval a vy jste měli za to, že jste potřebovali si někde prostě sednout a někde být s těmi svými šanony a potkávat se třeba s těmi klienty a tak. A tak jsme prostě shareovali tu kancelář a já jsem vás tam vydával třeba odpoledne. V sobotu jste tam byli, že? A tak. A první rok byl teda na nějakých konzervách paštíkových, než se to nějak rozjelo asi. Že? Tak, no. Tak 6-7 tisíc, to se jako nedá mu z toho nic vymyslet. My jsme se jako vždycky, ale jako zase bylo jako nás hodně hnalo dopředu takový ty kručky, který jako jsou viditelný, jo, že až budem mít prostě klienty za takovýhle obrat měsíčně, tak už se můžu dovolit jako někoho, nějakého juniora, co prostě mě jako účetnímu tehdy jako jedinýmu vlastně bude asistovat. Jo. Pak byla prostě už nějaká fáze, kdy jako už těch juniorů mám víc, potom už jako z některých těch juniorů, jo, to prostě byli jako lidi, co končili třeba taky vysokou, tak už prostě jsem si jako vypiplával na to, aby jako už to byli samostatní účetní a já jsem vlastně z té role toho účetního mohl jako vypadnout a věnovat se tomu rozvoji té firmy. Jo. To jako každý půl rok byla fakt jako vidět nějaká jako viditelná změna. Často řeším s lidma, kteří začínají podnikat a dělají to jako OSVČ, tak jedna věc, neví, jak to mají uchopit, aby přešli o krok dál, aby kdy mají vlastně, kdy je ta chvíle, kdy to vycítí, že mají třeba si otevřít ezeročku, kdy mají prvního zaměstnance najmout. Jak jste to vypoznali? Jak to cítil třeba? Jako ta legální stránka je taková, jako, že tam jsou ty formální a neformální roviny. Jo. Prostě jako, že ta formální, jak to se nějak jako se utřepe, to prostě jako to jsou ad hoky. Ta neformální, ta prostě je jako taková ta důležitější. A my jsme viděli od začátku prostě, že tak do dvou let chceme, aby to prostě byla firma ideálně, aby fungovala bez nás. Takže jako my jsme to měli jako nalajnovan, že já nechci být ten specialista účetní, prostě nechci prostě jako jít na daňovýho poradce, protože vím, že prostě jako já chci tu firmu jako vést, rozvíjet, jako dávat nějaký směr, nějakou vizi a nechci úplně prostě být ten jako ten specialista, který v ní bude a chceme si vychovávat lidi, kteří budou potenciálně v tom účtu lepší než my sami. Vidím tady právě paralelu v tom myšlení, tady jde o to vlastně myšlení. Já jsem to měl tak, že jak jsem otvíral Hurá do světa v Anglii, tak jsem to vlastně stavěl právě s tímhle cílem taky po vzoru Roberta Kiyosakiho, který říkal, firmu, když otevřeš špatně, tak už ji můžeš jenom zavřít a protože už ji nepředěláš. Tak vlastně už jsem to otvíral s tím, že tam nebudu vystupovat od rána do večera, jakožto ten hlavní motor, jak u tebe zrovna to účetnictví, že to budeš dělat ty, nebo potažmo já v té Anglii, ale všechno se připravovalo tak, že procesy už jsem si začal psát, už jsem věděl, že nějakého člověka budu najímat, tomu budu předávat, samozřejmě to na úkor peněz. Když firma vydělala, já nevím, nějakých obratů, já nevím, třeba měla 100 tisíc prvních nebo 200 tisíc, tak jsem věděl, že je tam nějaký zisk, jenomže polovinu toho zisku najednou musím dát člověku, abych se mohl hnout dále. Je to tak, no, jakože my jsme jako ten jeden motor, to jsou ty peníze, jo? Že když vyděláváš tu šestku měsíčně a mohl si prostě být v nějaký korporaci, která by ti dala 40, tak samozřejmě ty peníze jako nějakou roli hrajou. Jasně, že pořád to jako, i jako to srovnáváme. Ale to prostě jako o tom je to odříkání. Potom ta firma je jako desetinásobná než prostě nějakým tom prvním roce nebo půl roce, ale ten tvůj příjem je třeba dvojnásobný. Ano. Jo. To je pořád OK, protože jsme viděli, že ano, už ta role moje prostě jako je jako není v té operativě, ale už je víc v té strategii, což chci. A zároveň prostě jako mám se líp a dokážu to uživit nějakého člověka. Hodně lidí prostě jako vnímá to, že jak když jako buď mám zaměstnance, nebo nemám zaměstnance. Nemám zaměstnance nula, mám zaměstnance prostě mzdový náklad 40-50 tisíc, jako v nějakém základu. Ano. A to samozřejmě může i pro toho začínajícího podnikatele dost velký skok mezi tím. Takže prostě jako já si myslím, že jako super lidi jsou studenti, kteří prostě jako mají nějakou zkušenost už potenciálně a nepotřebují jako mít úplně full time job. Ano. Ale jako jim se to musí kompenzovat něčím jiným, jo. Prostě jsme se hodně věnovali tomu jejich jako osobnímu rozvoji, jo, kde se vidí za 10 let, prostě
To jsem se všiml, když jsem přišel potom k vám do kanceláře, kterou jste měli v Impact Hubu, kterou zase jste sdíleli potom vy se mnou, nebo zase to bylo obráceně ty role, tak všude byly nástěnky, všude byly obrázky, kde se dostaneme, jak to všechno vidíme, jak to uchopit ten biznis, různé cíle. Nám řekl jako pan Milfaj, co byl bývalý prezident Microsoftu pro Europe. Ano. A vlastně, že jsou tři motivy těch lidí, jako aby zůstali ve firmě. Jo? Že jednak jsou prachy. A jednak je kolektiv, anebo kultura, a jednak nějaká vize a prostě, že ta práce jich dává smysl, že to se prostě třeba odborně posunou, nebo ta firma jako celek jim dává smysl. A když platí aspoň dvě, jo, zároveň, ty podmínky, tak ty lidi zůstanou a prostě jsou happy, a když aspoň jako, když dvě jako neplatí aspoň z těch tří, no, jo, tak jako uvažují o tom, že odejdou. Prostě když mám nový peníze, ale kolektiv je jako stojí za prd a v práci mi nedává smysl, tak asi to dlouhodobě nevydržím. Určitě. Ale když je dobrý kolektiv a dobrý peníze, tak jako celkem už ta jako monotónní práce jako zas tak jako to spolknu. A takže když jako člověk jako se zaměří na tu vizi jako ty firmy a jako dává jim ten smysl a buduje dobrý kolektiv, tak může šetřit na těch penězích a na těch personálních nákladech. Ale ne, tak to je správné. Jako ale jako my jsme jim od začátku říkali prostě, jo, že my jsme úplně OK s tím, jako nechceme, a fakt to řeknu na plnou hubu, prostě nechceme ojebávat ten svůj vlastní model, prostě jako odměňování a jako systém. A zároveň jako do budoucna jako jsme úplně v pohodě s tím, když ty naši lidi budou vydělávat víc než my. Aha. Jo. A to je hodně zajímavé, tady jako to musím přerušit, protože jako hodně těch lidí, co zakládají firmu, si nedokážou uvědomit to, že vlastně jejich zaměstnanec by měl vydělat více než oni, a tohle si myslím, že je hodně zajímavé, že jsi schopný vlastně přejít to vlastní ego, to vlastně nějakou svoji potřebu těch financí a dát to někomu jinému na úkor toho, že vlastně to tvoje dítě, ta firma vlastně jí to posune o mnoho dále. A to je právě hodně zajímavé. Pak jsme zase jako od začátku jsme měli ty rozpočty otevřené. Prostě kolik ta firma vydělá, kolik jsme za co utratili. Všichni vlastně vidí, kolik já si odebírám, kolik si Tom odebírá, kolik má prostě jakýkoliv jako člověk jako v rámci toho týmu, který byl ještě v té době malej. A víme, že prostě to, co tam zůstane, tak z poloviny se rozdělí mezi ty naše lidi. O půlku se necháme my, půlku prostě je půlka jde mezi ty lidi. A co samozřejmě prostě jako oni ví, že nejezdíme prostě jako v bavoráku a nebydlím v luxusní vile, ale jasně, prostě fakt jako mám z toho, my jsme měli na začátku třeba 15 nebo 20, jsme si už jako v nějaký fázi rozvoje. A pamatuju si jeden moment, kdy už nás bylo asi 5-6 a dali jsme těm jako našim lidem, jako my s Tomem jsme se stáhli jako do ústraní a dali jsme jim jako hele, zkuste nastavit celý model odměňování, jo, jakoby úplně od začátku. Nehledě na to prostě jako kde jsme teďka. Takže svým lidem jste dali volnou ruku nastavit model odměňování pro sebe samé vlastně ve vaší firmě. Víceméně. A vlastně oni tu naši odměnu, jakože prostě, že každý chce z té firmy si vytahovat 20, brali jako fix a vlastně začali pracovat se zbytkem. No. Vlastně jakože jako podnikatel prostě, že se chovalo, že jsme jim nalajnovali hřiště. A oni už vlastně na tom vlastně hřišti jako si ten systém vytvořili sami jako podnikatelský. Jo, tak to si myslím, že jako to je tak jako fakt jako pro mě důkaz toho, že ta kultura jako toho, že spolupodnikání, byť jako samozřejmě nedělají úplně všechno, nedělají třeba obchod jako většina lidí. Jasně. Jo, to už musí mít jako zaštítěn, protože jinak by podnikali třeba sami samozřejmě, na sebe. Samozřejmě. A tak prostě, že to funguje, no. A teďka jste v jaké fázi po těch šesti letech? Teďka jsme ve fázi, kdy prostě už jako po těch 5 letech my uvažujeme o tom, aby ta účetní, která je na volné noze, aby se jí ideálně ani ekonomicky nevyplatilo být na volné noze, ale přejít k nám. No, aby prostě ten model odměňování jako a jako kultura a zázemí a všechna infrastruktura pro tu účetní u nás byla prostě lepší a i ekonomicky přebyla to, kolik si může vydělat na té volné noze. To je jako, zatím tam ještě nejsme, nicméně prostě jako minimálně od nového roku už prostě zase ten model jako reformujeme natolik, aby už prostě jsme jako hodně k tomuhle přišli. A fakt jako, že pro mě to měřítko úspěchu bude, když během příští roku aspoň jedna účetní prostě na volné noze jako tu živnost vlastně zavře a přijde pod nás. No. Bude tam mít vlastně tu jistotu toho obchodu, bude tam mít tu výplatu, odměňování. Víceméně nějak prostě fungují realitáci, jo? Že realitní makléř může být sám na sebe, jo? A všechno si platí sám a dostane celou provizi. Ano. Ale když nebude obchod, tak prostě nemáš nic. A nebo prostě jsi v MM realitách nebo v něčem takovým, kde jako samozřejmě nemáš 100% provize, ale máš jako aspoň nějakou jistou složku. 30-40, ale zbytek celá infrastruktura jako platí MM reality. Nepotřebuješ kancel, nepotřebuješ asistentku, nepotřebuješ call centrum, to už zaštiťuje někdo jiný. Tak jako
takovýmhle modelem bychom se chtěli vydat. Takže byste to uchopili vlastně z takového strašně dlouhodobého hlediska. Jo, není to sprint, je to prostě maraton a běžíte třeba na dobu, já nevím, 50 let. Tak nějak, no. Protože takhle to aj vypadá, že vlastně hodně podnikatelů chce vymyslet něco, třeba aplikaci, software, postavit něco, jo, za rok, za dva, za tři, prodat to a třeba to úplně zabalit, anebo přemýšlet třeba co dál, nebo jaký je další projekt, jo, ale málo kdo si uvědomuje, že nejdůležitější vlastně v tom podnikání je postavit nějakou infrastrukturu, postavit tu platformu, s kterou, skrz kterou se dá něco dělat dalšího, třeba jako děláte vy. Vy jste třeba teďka začali investovat v Ostravě. Taky tak, no. Koupili jste nějakou stavbu prostě ubytovnu větší. Hruzy. Ubytovnu Hruzy, dobře. A no to si dejte na Google, třeba ubytovna Hruzy jako v Ostravě. Myslím, že tam je krásná reportáž našich interiérů. Můžeš prozradit nějaké čísla třeba? Kolik to třeba stálo? Necelých 15 milionů. Mhm. Takže před 5-6 lety jste začali podnikat, kde jste měli 6-7 tisíc, každý jste si mohli vytáhnout, abyste přežili. A z toho se dá našetřit 15 mega. Z toho se dá našetřit 15 mega. A o tom právě je to, co říkám, že když máš krátkodobý cíl, rok, dva, kde chceš vydělat milion, tak třeba ho můžeš vydělat, když se ti hodně všechno podaří a jsi fakt super expert. Ale co dál? Je to jenom jeden milion za ten rok, když jsi fakt profesionál, ale vy třeba máte za 5, za 6 let těch 15 milionů. Tak jo? Nějak, no. Takže jako my jsme o těch nemovitostech přemýšleli už asi před 2 rokama. No. Že prostě víceméně je takový jako, samozřejmě jako uvědomovali jsme si toho a pořád ta situace je dobrá jako ekonomicky, že jako takhle jako taková růžová situace nevydrží věčně. Jasně. A že prostě můžeme přijít jako do situace, kdy třeba 2 roky z té firmy nedostaneme ani korunu. Já v zájmu prostě toho, aby ten systém jako přežil a fungoval dobře. Takže jak se zajistím na tu budoucnost, prostě asi stát se o ně nepostará. Asi životkům taky úplně moc jako nevěřím, tak potřebuje prostě nějak jako investiční příjem, který jako bude nezávislý na nějakém tom cyklu jako ekonomickým, nebo prostě jako což je zrovna ta nemovitost. Což ta nemovitost může být. A teďka jste vlastně ve fázi, kdy ještě nevíte, co s tím, jsou různé možnosti otevřené, různé cesty, takže jako o tom se ještě úplně zbytečně bavit, možná si spolu sedneme, až to budete mít jednou za sebou, ale zase na druhou stranu je zajímavé to monitorovat v tu chvíli, kdy jste uprostřed toho. A ty jsi zmínil ten zajímavý příběh, jak jste vlastně k té nemovitosti přišli. Jo, bylo to od nějakého Vietnamce, bylo to hodně na dálku, bylo to hodně divoké. A no, to bylo jako, že jako Vietnamec, který to vlastně de facto vlastnil, tak byl ve Vietnamu. Nevíme úplně si dobrovolně, ale to už jako v tom se pitvat asi nebudu. Ale vlastně de facto prostě v katastru byla napsaná jeho teta, která jako česky neuměla. Jo. Aha. Takže vlastně podmínky té smlouvy jako jsme jako vyjednávali si 4 měsíce jako dost tvrdě. Protože třeba jako oni chtěli jako ideálně, aby jsme přinesli na katastr jako kufřík s 15 milionama a dáme to na katastr a tím to skončí, jo. Že tak jako to úplně jako to jsou 90. léta, ty asi máme za sebou jako v ní. Jasně. A jako fakt to bylo drsný, jako když jsme byli i u notáře a tam jsme jako poslední jako podmínky ty kupní smlouvy dolaďovali ještě tam na místě a skrz nějakého překladatele potažmo vyhazovače. Ta to fotila jako tomu Vietnamci jako do toho Vietnamu a tam vždycky se ozval, že teda s tou větou nesouhlasí a takhle prostě až do finálního podpisu prostě 22.12. To jako nevymyslíš takový příběh, jo? To, pokud se to nestane reálně, tak prostě nemáš tušení vůbec. No. Dobře, to je zajímavá zmínka té nemovitosti, kde jste se dostali za pár roků vlastně toho podnikání, ale kde směřujete třeba dále teďka? Jakých bude třeba následujících 5 let? Následujících 5 let by mělo by o tom našem produktu, o tom vlastně jako vyposkytovat nejenom ty účetnictví, to účetnictví a výstupy z něj, ale i jako dělat službu vlastně finančního ředitele online. Hodně jako firem, co máme mezi 5-50 zaměstnancema, tak potřebuje finanční řízení, nepotřebuje už jenom ten reporting, ale potřebuje už nějaký ten lidský prvek, tam někoho, kdo prostě jako takovou tu žábu na pramení víceméně, nebo někoho, kdo řekne mě jako manažerovi a podnikateli a majiteli, vlastně co já mám dělat, aby ta ekonomika byla lepší, nebo co si můžu, nemůžu dovolit. Ano. Takže to je jako jedna nějaká služba, kterou bychom chtěli rozjet. Věříme, že prostě tyhle ty růžová doba jako nevydrží věčně a tam jako v nějaké době krize, kterou si myslím, že v těch 5 letech nějakou, byť možná malou, byť možná velkou, schytáme, tak to každý podnikatel, který bude chtít jako se v tom neutopit, tak bude řešit. Určitě. A chcem,
chceme prostě jako víc vylepšit ještě ten reporting, aby byl ještě srozumitelnější pro ty naše klienty, a který je teďka sice online, ale ještě není úplně 100% jako uživatelsky přívětivý. A tak aby tohleto jsme změnili, no aby prostě ten náš jako, tomu říkáme jako setrvačník vlastně, jo, že ten ekonomický model bude takovej, že bude vlastně přitahovat si účetní z té volnohy k nám, ano. A ne naopak. Ano, ano. Takže abyste stahovali spíše ty lidi, co to dělají sami na sebe a šli dělat pro vás. Takže jo, a samozřejmě jako technologicky prostě se posunout tak, aby jako fakt ty lidi, co dělají sami na sebe, aby prostě jako tu, že jako ta doba je umožní už teďka, ale může se stát, že prostě v budoucnosti bude i tlak třeba na cenu a jako ano. Oni asi nebudou chtít dělat za 40 Kč na hodinu, když to může dělat robot, který jako dělá za nula v podstatě. Takže jako ten online svět a vůbec ta technologie změní i svět toho, jak se dělá vlastně účetnictví, že? A co jako dneska je jako úplně běžný, že ty faktury vydan jako jsou importovan, protože vlastně jako klient nebo zákazník na e-shopu si nakliká objednávku, jo, a ta faktura vlastně jako je jenom jako překlopení z objednávky do faktury, jo. Vlastně ty data už tam nějaké jsou a takhle překlopíme prostě do účetního softwaru. Jo, a vlastně nestojí to v podstatě jako žádnou lidskou práci, nebo prostě marginálně. Jo, že vždycky nějaká chybost je, asi do budoucna i bude. Jasně. No a dneska už jako testujeme i software, který jako naskenuje fakturu přijatou a ta sam jako je tam software přečte a nahází ty data sám do toho našeho softwaru. Jo, bez nějakého lidského zásahu, byť tam ještě jako nějaký lidský zásah je potřeba. Martine, máme asi ještě necelé 3 minutky. Jestli bys mohl v rychlosti, protože sedíme venku na Landeku v Ostravě, je to krásné prostředí, sedíme ve stínu, je tady asi 5 stupňů. To pohodě, ale jako to na pivo v pohodě. Je to úplně v klidu. Takže jak se vašich, buď to vašeho podnikání, anebo vašich zákazníků dotklo EET a povinné reportování vlastně na ten finančák, které nebylo a je tam ta pokuta těch 10 tisíc. Jo, tak jako to kontrolní hlášení. Kontrolní hlášení, přesně tak. To se dotklo tak, že jsme zdražili. Dobře, takže, jo, takže to nám, jste to museli to nám, vykompenzovat to prostě nám, lidma, kteří pro vás pracují a to stojí jako peníze. Zas tak jako lidí potřeba není, nicméně jako administrativa vlastně spojená je, jo, protože jako je nějaká statická pravděpodobnost, že ten finančák si vyžádá nějaký data díky tomu. Dobře, a jo, teďka, co se děje? Teď zkusme rychle to EETčko a pak mě napadlo ještě GDPR. EETčko, v podstatě všechny naše klienti v pohostinství i nákup prodej, jakože co mají zboží, tak těch se to dotklo, museli si vlastně koupit pokladny. A máme na to teda partnera, který jakože, jako jim to zajistí, nicméně pořád jako mají nějaký riziko, že prostě to nenastaví dobře. Jo. Jako a celý ten systém zdrahl, myslíš? Že produkty, služby zdrahly celkově pro běžného spotřebitele díky těmhletem věcem? Já si myslím, že některý jo. Jako je fakt, že už není tak snadný, jo, jako z těch restaurací mít tam nějaký kus těch černých peněz a z toho platit ty jako černý zaměstnance, jo. To už teďka není tak jako jednoduchý, proto prostě samozřejmě to se promítlo v té ceně. Ne úplně to jako ta zvýšená administrace, abych ani tak neřekl. To spíš jako zatěžuje jako by mentálně ty podnikatele. Ano, že já chci ano. Prostě jako, já chci tady jako mám hotel a restauraci a chci prostě vylepšit pokoje a udělat tam rekonstrukci, tak to je jako samozřejmě to, co jako ten zákazník pocítí. To EET jako má možná stejnou časovou náročnost, jako možná o trošku menší, ale prostě ten zákazník to nepocítí. Prostě to je jako akorát, že tam jako je bordel jako plný účtenek jako kolem dokola. Jo. Takže celkově vlastně se možná díky tomu EET ten trh trošku vyčistil. Dalo by se říct, ten svět toho podnikání. A ta cena až tak ten koncový uživatel to nepocítil, protože se až tolik nepromítla. Jako ty administrativy ne, toho jakože někdo zaměstnával lidi na černo a teďka je musí zaměstnávat na bílo, tak to si myslím, že se projevilo. Jako nikdo nevěděl, to ten člověk co s tím má dělat a co, jako, jak se na to připravit. Pak byla obrovská vlna paniky toho, že jako 20 milionů euro pokuta nebo kolik tam je. A ve finále prostě jsme se na to podívali pragmaticky. Jo. Ten úřad, co má vymáhat vlastně to GDPR, tak má řadové jednotky zaměstnanců a žádné jako kvanta úředníků nepřijal. Takže jako riziko nějaký jako vymáhání toho u fakt jako drobných malých a středních podniků jako je relativně malý. Nicméně jako pokud už se pracuje fakt jako s citlivýma datama, tak jako
máme personální agenturu jako klienta, která je shodou okolností naše teda, ale tam jako se to dotklo hodně, jo. Tam jsme museli dělat velký audit, stalo nás to desítky tisíc jako na to, aby jsme to narovnali. Aha. A v některých jako, procesech jako jsou pořád jako víceméně otazníky, jo. Když prostě člověk hledá práci, tak je normální, že pošle životopis někomu, anonymně vlastně, no. A je jako OK s tím, že hodně lidí se na něj podívá, jo, aby někdo prostě, aby se někomu jako prodal víceméně. GDPR vlastně říká, že ten člověk, co nám poslal životopis, by nám měl dát souhlas na konkrétní lidi nebo aspoň firmy, který jako do toho životopisu nahlédnou. Uh-huh. Protože ve finále, jako když já mám jeden životopis nějakého specialisty, tak já ve finále nevím, jako komu tadyhle toho člověka udám a zkouším to prostě na desítky zaměstnavatelů potenciálních, uh-huh. Na každého bych měl mít souhlas. Jo. Uh-huh. Což samozřejmě jako je frakci jako docela nesmysl, uh-huh. Tam v podstatě si myslím, že jsme za hranou zákona. Uh-huh. Jo. Ale jako prostě pragmaticky jako nedává smysl jako aby prostě jako jsme měli desítky souhlasů. U lidí, co jako nás nastupují jako zaměstnanci, tam je to zase jako docela OK v tom, že prostě všechny ty údaje, které po nich chceme, tak jsou jako dané ze zákona. Uh-huh. Takže vlastně žádný souhlas není potřeba, protože jako oni vlastně nemůžou odmítnout. Ano. Jo. Tady byla panika z toho, že jako na tyhle ty věci prostě já potřebuji souhlasy, jako není to pravda zase taková. No, ale je to takový strašák, prostě, který jako je a myslím, že je zbytečný. Takže ale nějakého biznisu se dotkl hodně, teda té vaší personální agentury a nějakého biznisu teda o dost míň, což je zrovna ta účetní firma. Jo, tam jako máme nějaké bezpečnostní opatření, co se týče jako zpracování mest, jo, aby se tyhle ty jako údaje nedostaly někam jako neoprávněným osobám. Mm-hmm. Jo, jakože už to prostě nemá jako do těch vlastně mzdových složek, nemá přístup jako každá účetní od nás, ale jenom jako vybraný okruh, který s tím jako fakt mají co dočinění. Zajímalo by mě, Martine, kdyby si věděl, co tě, to co zažil vlastně při tom podnikání, při tom začátku, jaké tam byly různé trable a tak dále a tak dále. Jestli bys do toho šel znovu, kdyby ti bylo třeba 22 roku, jestli bys do toho šel znovu a znovu to začal? Určitě. Určitě. Jo, jako určitě, jako abych. A je něco, jako, co by si vzkázal, kdyby jsi měl před sebou toho Martina, kterému je teďka 20 něco roku, na co si má třeba dát pozor, nějakou hlavní myšlenku? My jsme byli filozoficky nastaven s Tomem na to, že prostě jako se to bude hodně měnit a budeme dělat změny. A jako upřímně asi ty změny bych dělal rychlejš. Uh-huh. A v některých jakoby, bodech bych možná se ještě víc uskromnil, abych prostě dokázal jako ty lidi ještě víc jako akcelerovat. To jakože možná jako by bylo jako, ale jako když se vám ohledem jako na tu časovou řadu jako zpětně, tak jako v to jako by není asi žádný jako moment, kdyby si řekl jako tohle jsme prostě měli udělat jinak. Jo. Mm-hmm. Jo, že nebo že toho lituju. Jo, jako asi teďka ze zkušeností dnešní, já je každý prostě generál jako po té vítězné bitvě. Samozřejmě. Ale zároveň to může sloužit jako návod pro někoho, kdo se chystá podnikat nebo začíná. Jako nebát se žádné změny. To je prostě jako to si myslím, že jako je určitě klíčový tam možná jako dělat ty změny ještě rychleji, než jsme dělali my. A nebát se prostě prodávat produkt, který ještě není hotový. Jo, být transparentní teda v tom, jakože ano, hele, jako je to vy jste jedni z prvních zákazníků a budete spolutvůrci toho produktu, protože jako u té služby je vždycky ten zákazník spolutvůrcem. Ano. Tak tam jedna na rovinu, že prostě to nemáme jako odzkoušen na desítkách jako spokojených zákazníků, jasně. Ale jako děláme to spolu teďka poprvé. Ano, ano. A prostě nepodceňovat se budování toho týmu, protože jako pokud chceš být freelancer, tak ano, specialista budeš asi a tam je ta cesta správná. A můžeš mít prostě vedle sebe tři kolegy, kteří tě budou asistovat. Ale jestli jsi budoval firmu, tak jako ten tým a ta kultura se musí budovat od začátku. Prostě s jasnou jako nějakou vizí, která se může měnit, do té vize jako ty lidi vlastně natáhnout ve smyslu, že ať si to spolu vytvoří sami, jo, spolu s náma. A jako ukázat jim to světlo na konci tunelu. To podnikání teda, hlavně ty začátky, nejsou o Rolexkách a hezkém autě a novém iPhoneu, ale je to spíše o těch paštíkách za 7 korun. Jo, čínský folík za 2,90 korun. Takže Rolexky vyměnit za čínské polívky a paštíky. Výborně. Martine. Tento pořad pozdoruje Majka. Dobrá, Martine, díky za to, že přijetí do mého pozvání do tohohle pořadu teda znovu, protože jsme spolu natáčeli už jeden rozhovor ohledně
z daňového hlediska, jak vytáhnout peníze z firmy, jak nahlížet na investování do nemovitostí vlastně z pohledu účetnictví, který je dohledatelný teda na YouTube, na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, vydal jsem ho asi před měsícem nebo dvěma, nepamatuju si přesně na tom. Tak ještě jednou díky, tohle byl Martin Tischer na stejné lodi.cz.